v hodině. V rámci rekonstrukce došlo k dosazení tlumičů, vrtivých pohybů, elektronických rychloměrů a tak dále. A teprve poté byly lokomotivy schváleny právě pro rychlost 140 km za hodinu. Do roku 1999 byla většina Pershingů této řady, tedy 162, schválena stále jen pro rychlost do 120 km za hodinu. V dnešní době můžete tyto lokomotivy potkat hlavně na rychlících mezi Prahou a Hradcem Králové. Co se týče regionální dopravy, tak na osobních vlacích mezi Prahou a Berounem. Maximální rychlost Pershingů, jak už bylo řečeno, je 140 km za hodinu, výkon 3480 kW, váha této lokomotivy je 85 tun, délka přes nárazníky necelých 17 metrů. Lokomotiva řady 162 Pershing.